Dobrý den. Spousta lidí v oblasti síťového marketingu se soustředili na to, aby dělali business síťového marketingu pouze po internetu. Což je skvělé, protože vaše náklady jsou velmi malé, nicméně na druhé straně si troufnu říci, že není na osobní setkání, na osobních vztazích a na osobní vazby. Proto i já mnohdy cestuji a potkávám se s lidmi přímo osobně na tom, aby jsme se potkávali a poznali se jenom jako lidi, nejenom jako biznismeni, kteří se něco dělají po internetu, ale abychom jsme se hlavně poznávali. Doporučuji i vy, abyste cestovali, abyste se potkávali s vašimi lidmi osobně, abyste věděli, jak tito lidé vypadají, jak komunikují, jak se hýbou, čím jezdí, a možná v jakých místech dělají ty schůzky, protože to je osobní jednání, to jsou osobní vztahy a to je síťový marketing, nejenom internet. Děkuji za pozornost a těším se někdy příště. Naschledanou.